Dívka byla rozežána na kousky žraloky přímo před její rodinou. Každopádně ještě předem, pokud byste chtěli vidět originální video, podívejte se dolů do popisu. No a samozřejmě v případě, že máte radši češtinu, dejte like a odběr slanečkem. V případě, že mě chcete podpořit, můžete si koupit členství. Já to nebudu zdržovat, pojďme na video. Bahamy v Severní Americe jsou jedním z nejoblíbenějších turistických míst na světě. Jakkoliv je však toto místo krásné, je třeba mít se na pozoru před žraloky, kteří se potulují v tamních vodách. Toto je děsivý příběh Jordan Lindsayové, která se svou rodinou šnorchlovala na ostrově Rose Island, když na ní zaútočila skupina žraloků. Vítejte v pořadu Final Affliction. Tato středa byla třetím dnem jejich dovolené na Bahamách. Stejně jako mnoho turistů vždy snili o návštěvě této ostrovní země. Na rozdíl od většiny míst na světě nebyly Bahamy falešně prezentovány médii a filmy. Bylo ne-li víc, tak úchvatné a vzrušující, jak se říká. Jako první dojmy, když to vidím, nikdy jsem tam nebyl, jo. Vždycky jsem jezdil do Itálie, do Chorvatska, ještě pár jsem byl u Polského moře. Nicméně tohle je naprosto nádherná pláž a i moře, kámo, krásně čistý, modrý, to se mi hrozně líbí. Jako upřímně, nikdy jsem u takového moře nebyl a hrozně to bere. Nicméně, když je to takhle krásně čistý a průhledný, tak většinou tam vidíš, co tam plave nebo co tam nachází, což taky není nejlepší varianta. Já jsem z toho docela podělaný. Já nevím, jak se říká přímo ty fobie z toho, že někde šlape a nevidíš na tu zem. Je taková fobie. Já se to si jenom dohledám, protože to mě zajímá upřímně. A je to strach zemitelnosti dna ve vodě, například v moři nebo jezeře, se může označovat jako talasofobie. Takže to je přesně to, z čeho mám strach. Jo, já mám nějak hodně fobií, já jsem možná divnej. Schválně napište si to taky, tak máte, ale já mám strach. Z pavouků, z hadů, z výšek, z toho, že nevidím dno moře, jezera, z úzkých prostorů. Já jsem prostě nějaký, asi nevím, nějak divně navržený prostě. Prostě jsem koupil nějakého černého Petra, když jsem prostě přišel na svět, no, nebo já to nechápu. Nicméně pojďme dál. Jordan a její rodina se probudili do východu slunce a těšili se na začátek dne. Konec konců to byl teprve třetí den a čekalo je tolik věcí, které měli udělat. Jordan se svou rodinou posnídala a vyprávěla si s nimi příběhy, když společně seděli u stolu. Bylo to zábavné období obklopené krásnými písečnými plážemi na Bahamách a v doprovodu rodiny a její přítelkyně. Co víc si může 21letá dívka z kalifornského Torrance přát? Jí je 21, co? Žeť vypadá, já bych jí typoval na 15, možná, že tady ta fotka je z nějakých jako mladších let, jo, z nějakého mládí. Je to třeba starší fotka, když ještě byla mladší, ale tohle se mi vůbec nepřijde na 21 let. A měla přítelkyni, jestli jsem slyšel správně, což je hustý, protože vím, že s tím má spousty rodičů problém, že rodiče to třeba ještě úplně nerespektují, tak jako ty mladší generace, že jo. Takže tohle to je hustý, ale možná, že to by mohla být jako myšlená jako kamarádka, jo, protože taky na jednu stranu třeba ten překlad se sekl a dost často třeba nějaký rodiny, jo, když jdou nějakou na dovolenou, tak ti vezmu nějakého kamaráda sebou prostě na tu dovolenou, což tak dělá občas, nebo minimálně naši to tak občas dělali. Doma Jordan studovala komunikaci na Loyola Marymount University v Los Angeles. Její přítelkyně Jenna také studovala komunikaci. Kolem 12. hodiny odpoledne rodina právě ukončila své aktivity a chystala se zakončit den odpočinkem a užíváním si krajiny. To se však mělo brzy změnit. Když rodina spatřila společnost Sandy Toes Tour Company, rozhodla se na poslední chvíli podniknout celodenní výlet na ostrov Rose Island. Šestihodinový výlet zahrnoval plavbu lodí, šnorchlování a soukromou pláž, kde si mohli pohladit plavající prasata. Jordan byl z tohoto nápadu nadšený. Vždycky byla obdivovatelkou přírody a hluboce milovala zvířata. Šnorchlování a hlazení prasat na Bahamách bylo hudbou pro její uši. Bez toho potápění by to znělo pro mě zajímavě, ale věřím, že asi nebyly všechny aktivity povinný, že jste si prostě zaplatili takhle nějakou službu, která vás prostě odvezla z bodu A do bodu B a ukázala vám, co všechno můžete, a vy jste řekli, tohle chci, tohle nechci, tuhle aktivitu chci a tak dále. Ale zrovna šnorchlování, já nevím, já to nemám rád, minimálně do těch hloubek, jo, protože prostě možná je i taková ta fobie z udušení, možná to mám taky, prostě nemám rád, když jsem nějakým někde pod vodou a musím držet dech, to nemám rád taky. Schválně, možná napište, jestli to někdo má stejně, protože mě přijde, že jsem fakt nějaký divný asi v tady jsem, nebo nevím, nerozumím tomu. Ačkoliv byl výlet na tento den již obsazen, Michaelovi, Jordánčinu otci, se podařilo přesvědčit společnost, aby je na výlet vzala. Společnost je propašovala na palubu. Rodina nadšená dohodou zamířila k trajektovému terminálu Paradise Island, připravená nastoupit na trajekt, který je měl odvést na ostrov Rose Island. Byl to tragický omyl. Když energická rodina nastupovala na trajekt, usmívali se na sebe, aniž by tušili, co se stane. Nikdo nemohl tušit, že tento malý jednodenní výlet navždy změní jejich životy. Malý trajekt zakotvil a vznášel se na hladině bohaté tyrkysové vody pod ním.
Ačkoliv bylo uprostřed léta, slunce se dnes rozhodlo účinně schovat za šedivé mraky, které se rýsovaly nad oceánem. Přesto byly vody stejně krásné i s tlumenějším sluncem, s nímž pracovalo. Nakonec rodina následovala průvodce, aby se připravila na výlet se šnorchlováním. Michaelovi, oběma bratrům, Jordanově sestře a Janě se však do šnorchlování nechtělo. Chtěli jen strávit zbytek odpoledne lehkým plaváním u pláže a užívat si malebný výhled na oceán. Naproti tomu Jordan a Kemi chtěli zažít vše naplno. Byl to konec konců třetí den jejich výletu a Jordan ho chtěl využít naplno. Jordan není on, ale ona, já nevím, proč ten mě úplně štve, že tady si umělý inteligence nedokážou rozeznat, jestli to je kluk nebo holka, jo, anebo to ona možná to prostě bere jenom náhodně, že to jako podle toho jména, když to jméno zní. Jako Jordan bych třeba i typnul, že je kučičí jméno. Jako konec konců v dnešním je všechno možný, takže jako má rysy ve tváři minimálně jako, že to je holka, takže nevím, Jordan. Těžko říct, jako asi to je holka, ale prostě nechám proč ten překlad, že to překládá jako mužské pohlaví nebo mužský rod. Musím říct, že teda to je to naprosto nádherný tam, jo, jako já tam moc na dovolení nejsem, celkově válení u moře mě moc nebaví, protože vždycky jsem byl u toho, jak říkám, Chorvatska, Itálie a je to stereotyp, který se furt opakuje, je to prostě nudný, nezábavný a naopak bych řekl, že je mi to proti srsti, že když tam teďkon posledně pár let zpátky rodiče jeli, tak jsem se k ním přidal pouze na třeba 2-3 dny, že jsem se tam letěl letadlem, abych to aspoň trošku změnil ten průběh, protože většinou jsme jezdili autem, tak jsem tam letěl letadlem, což byla taková změna a bylo to taky trošku aspoň jiný než normálně, chtěl jsem si jít hotel místo apartmánu, protože rodiče vždycky brali apartmán. Tak já jsem si chtěl vzít hotel, ale jako tohle je fakt pěkný, jako mě zajímá, ukáže tady něco ukázaný. Republic of Rose Island, to asi není úplně ono. A hlavně to našlo nějaký film a hele, tohle je ono, Bahamia. Ejo. A to je ono přesně, Sandy Toast, to je přesně ono. Ukáž, tak na to se chci podívat důkladně. Já jsem tam nikdy nebyl, já se omlám, ty kráso, to je nádhera. Tak mít takovouhle pláž, no, ale taky bych tam asi moc dlouho nevydržel. A kde jsou ubytovaný, to jako jsou někde tady? Ne, to ne, to nějaký asi jenom restaurace, ne? Tohle je možná ten ostrov, na který se jezdí čistě na tu rychlou exkurzi, protože já nevím, kdybyste tady byl ubytovaný. A tohle jsou nádherný záběry. To je krása. Jak říkám, já na dovolený moc nejsem, ale tohle to je nádhera. Kolik taková dovolená vyjde? All inclusive dáme a schválně, kolik to vyjde. Mě to tak zajímá, já se omlouvám, tohle je trošku mimo téma, jenom mě to tak 44 000 za všechny. A kolik je tam lidí? Hele, je to na 5 dní, 4 noci z Prahy do New Yorku, má to přestupy. A jako je to Holiday Inn, no, jako záleží taky asi podle destinace. OK, tak takovouhle lodí to máš za 123 000. Já mám hrozný mezery v životě, já jsem nikdy nebyl, měl bych začít cestovat. No jo, tak třeba tohle se vypadá taky pěkně. Kde je nějaký moře? Tady jasně ukázaný moře, to je prostě všechno, ok. To je jedno, jdeme zpátky na video. Jenom jako fakt pěkný teda prostor, jako nádherná dovolená, závidím tiše, nebo jakoby. Přijde mi to blbý takhle, jako se na to koukat a jako říkat, jak je tam krásný vzhledem k té tragédii, ale jako jenom mě to prostě zajímalo. Nikdy jsem tam nebyl, takže se omlouvám. Rodina si o tom promluvila a rozhodla se, že se na chvíli rozejdou. Později se Jordan a Kemi sejdou s Michaelem a ostatními na pláži. Vzhledem k tomu, že vzdálenost na druhou stranu, kde bylo místo pro šnorchlování, nebyla tak velká, oddělit se od sebe se v tu chvíli zdálo jako dobrý nápad. Bylo to však rozhodnutí, kterého později všichni litovali. Když se obě skupiny rozdělily, Michael políbil Jordan na čelo a řekl jí: "Uvidíme se později, Jordan." Jordan mávla rukou a šla s Kemi směrem k druhé části pláže. Zbytek členů, kteří zůstali u pláže, jí zamával na rozloučenou. Nevěděli, že to bude naposledy, co uvidí Jordan živou. Jordan a Kemi došli k průvodci a vydali se po stopě. Místo pro šnorchlování nebylo příliš daleko, ale chůze k němu byla skvělou příležitostí k zamyšlení. Po cestě byla zelená vegetace a v okolí se vyskytovali exotičtí ptáci, například pávy. Na stezce byly řídce rozmístěné lavičky, šatny a toalety pro turisty. Úzkou stezku obklopovaly nejrůznější stromy prorůstající písčitou půdou. Kemi a Jordan si při klidné chůzi vedle ostatních turistů povídali o životě, škole a rodině. Bystrá 21-letá dívka měla mnoho tužeb a před sebou skvělou budoucnost. Nakonec dorazili k místu, kde se šnorchlovalo. Jordan a Kemi si oblékli neoprénové obleky a připravili se na zábavný zážitek. Jordan se obzvlášť těšila na podmořské živočichy, kteří se v okolí potulovali. To je nádherný, miluju Nema. Nevím, jak se odborně zajistí rybičce říká, ale já jí říkám prostě Nemo. Kdo viděl pohádku Nemo, tak ví, to je krásný. Zrovna na těch Bahamách, jak je takhle krásný, průzračný, modrý prostě moře, tak to je fakt krásný, jako se tam potápět. To jako přiznávám, že jako ten podvodní život může být krásný a bohatý, co se týče tohohle, ale i tak prostě já nemám rád potápění. Jo. Nicméně, pojďme asi dál. Byl čas vyrazit.
Jordan zamířila k hlubší části vody a obdivovala přírodu přes brýle. Bylo to skvěle načasované, protože se opět začalo ukazovat sluneční světlo, které osvětlovalo nádherné struktury korálových útesů pod vodou. Kemi už také vlezla do vody a pořádně si užívala podmořský průzkum. Zatímco si však oba dva užívali své zážitky, smrt se objevila ve své ošklivé hlavě. Zatímco Jordan pokračoval v prohlížení vody, Kemi prorazila hladinu. Najednou uslyšela, jak Jordan křičí: "Mami!" Otočila hlavu a uviděla něco zvláštního. Nejdřív si myslela, že je to hejno delfínů, které obklopuje Jordana a že jí to Jordan chce ukázat. Když se však dívala pozorněji, obklopil ji zlověstný pocit. Byl to pocit, který žádná matka nikdy nechtěla zažít. K Jordan se z ničeho nic přiblížilo hejno žraloků. No, a teď jak je to možný prostě, když si zaplatíš nějakou cestovku, podle mě, v zájmu té cestovky, nebo ona tady se nebyla cestovka, ale prostě nějaký výlet, tak podle mě v zájmu té cestovky je zkontrolovat, zdali to potápění je bezpečný, jo. Takže jako podle mě úplně ideální scénario je prostě natáhnout sítě, nebo mít někde dál nějakou loď, která to bude hlídat prostě, a ne, že se ti dostanou k někomu, kdo se tam potápí pod tvou společností žraloci. To je podle mě špatně vedená práce. Nebo když tak mě opravte, jo, ale jako když prostě jedeš někam, já nechci říkat cestovku, ale s nějakou společností, která ti řekne: "Hele, máme tady exkurzi tohodle, ukážeme vám tady pávy, potom se budete potápět", tak by se mělo být v zájmu té společnosti, aby zařídila, aby všechno z těch aktivit bylo bezpečný, jo. Minimálně tak bezpečný, aby jako tam prostě na to nepřiplaval žralok, jako, nebo já chápu, že to nejde úplně ovlivnit, ale jak říkám, já byl asi hodně omezený znalostma kvůli tomu, že prostě se nikdy takhle nikde nebyl a nevím, jak to funguje, nevím, jestli podepisujete nějaký papíry, že prostě při potápění se může něco podělat, ale podle mě by to mělo být v zájmu toho, no těžko říct, pojďme dál. Okamžitě se v Kemi ozvaly mateřské instinkty. Z dálky na Jordan zakřičela, ať k ní plave. Bylo to však marné. Hejno žraloků se na ní bez varování vrhlo a všude jí kousalo. Jordan se ze všech sil bránila, ale ve vodě už byla krev a žraloci se rozzuřili. Jordan spustila krvelačné výkřiky, což přimělo Kemi, aby se k ní přiblížila. Ještě jednou na Jordan zakřičela a požádala ji, aby k ní doplula. Jordan však už plavat nemohla. Kemi si všimla, že jí žralok ukousl pravou ruku. To je hrozný. Ježiši Kriste. To je příšerný. A kde jsou ty lidi, kteří to celý zařizovali? To je jako oni vám řekli, jo, běžte se tady potápět, tak to se tam někdo mohl. Já nevím, je možné, že ta společnost čistě převážela, jo, ale v případě, že jako podle mě, když prostě nějaká společnost řekne, že se tady bude to potápět, tak by u toho přinejmenším měla být a měla by dohlížet na bezpečnost těch klientů. Možná říkám blbosti, jak říkám, já nechci to, ale mně přijde prostě celý divný, že tam prostě kolem někoho plavou žraloci a musí to řešit mamka, jo, nebo matka tý dcery. Dívím se, že prostě není nikdo v okolí, když to sami oni řekli, že jo, pojďte tady plavat, tady se potápět. Ani tam není. To je jako divný, no. Chudák dcerka, jo. No a vlastně i chudák mamka, protože já si naprosto nedokážu představit, jak se musí cítit ta matka, která tohle z toho všechno pozoruje. Ta musí prostě stuhnout a musí být bezmocná v ten moment naprosto. Já si nedokážu vůbec představit, jak by reagovali třeba moji rodiče, jo. Protože podle mě to je taková rána, když vidíš, že tvý dítě prostě je v nebezpečí a ty prakticky nemáš jak mu moc pomoct. Protože jediný způsob, který bych viděl jako relativně jako možné, jak někomu pomoct, tak by bylo, že třeba by byl někdo na břehu, měl by teoreticky toho potapeče přivázanýho, no a v případě, že by viděl, že někde jsou žraloci, tak by to rychle vytáhlo se, no. Ale ty žraloci jsou podle mě poměrně rychlá zvířata a i to jako není jistota, no. Jako podle mě nejlepší možnost byla, aby to tam někdo prostě hlídal. Já to vůbec nechápu, jak se tohle z toho mohlo stát. Zděšená tímto pohledem se Kemi okamžitě dala do akce a plavala k Jordan, přestože riskovala, že bude sama napadena. Přirozeně se bála vplout do chaosu, ale bylo jí to jedno. Strach, že přijde o své dítě, přebyl jakýkoliv instinkt utíkat a volat o pomoc. Bylo to prostě něco, co by udělala každá milující matka. Kemie se dostala k Jordanovi a žraloky odháněla. Mlátila ty bestie do nosu a mlátila je ze všech sil. Když táhla za Jordan, mladá dívka řekla Kemi: "Mami, blíží se další žralok." Žralok se k ním řítil jako nákladní vlak. Ukousl jí další kus dolní končetiny. Jordan silně krvácela. Kemi se nevzdávala. Odtáhla Jordan k nedaleké skále a zavolala o pomoc. Nakonec jí na pomoc přispěchala loď ze šnorchlovacího zájezdu Sandy Toes. Michael a ostatní členové rodiny si u pláže hladili prasata, když se doslechli o teenagerovi, kterého v oblasti šnorchlování napadli žraloci. Po několika minutách čekání byla Jordan převezena sanitkou do nemocnice v Nassau. Po příjezdu však byla prohlášena za mrtvou. Když Michael a ostatní dorazili do nemocnice, bylo už pozdě.
Jordan svým zraněním podlehla. To je hrozný. To je příšerný. Mně je úplně líto té rodiny prostě. A hlavně ty Jordan prostě. Vemte si, že máte 21 letou krásnou mladou dceru, která prostě přijde o život prostě a nejde tomu jakkoliv pomoci, jo. Nebo já nevím, vy jakožto bezbraná matka tomu nepomůžete. Já nevím, jak bych jako v takové situaci vůbec reagoval. Tohle je děsivý, to je úplně tragický příběh. V následujících měsících po její smrti rodina kritizovala společnost za to, že nemá žádné protokoly, pokud jde o útoky žraloků. Když k incidentu došlo, nebyl přítomen ani jeden zaměstnanec nebo člun, který by žraloky odháněl. Přesně to říkám, já se divím, že někdo vám řekne, jo, pojďte to tady sám potápět, tady můžete, tady to je super, a nikdo není v okolí. Nikdo není nikde. Já tomu vůbec nerozumím. Vůbec tomu nerozumím. To je něco, co já to vůbec, jako podle mě, to je napadnutelný, protože ve svým podstatě to poskytuje tuhle tu celou službu, tady tu možnost poskytuje právě ta společnost, která by měla být i zodpovědná za to, aby i když za něco takového platíte, sice ne přímo, protože asi to bylo v ceně už, když jste tam prostě doplavali s nima, aby to i tak tam bylo nějak hlídaný, bezpečný prostě, aby tam byl někdo v okolí, kdo vám pomůže. Navíc, když Jordan krvácela na nedalekém ostrově a sotva se držela při životě, loď, která ji měla odvést do nemocnice, připlula bez zdravotnického materiálu. Podle Michaela neměli ani první pomoc. Manželé Lindsayovi vyzvali k lepší reakci v budoucnu, aby se předešlo strašnému osudu, který zažila jejich dcera. Bohužel podle Michaela, který v posledních rozhovorech uvedl, že Kemi je z události stále příliš traumatizovaná, zejména proto, že byla přítomna a na vlastní oči viděla, jak její dcera odpočívá v náručí, zatímco pomalu podléhá svému poslednímu utrpení. Děsivý. Nepochopitelný pro mě naprosto, jak jako jedna věc je to, že tam tady nikdo to nehlídal. Dobrý, je to asi na vlastní nebezpečí nebo tak. Takže tam pravděpodobně teda možná nikdo nemusí bejt. Dává to smysl, jo. Jako je to naprosto pro mě nepochopitelný, když vás někdo takhle nějaká společnost někam vezme, kde to je pravděpodobně nebezpečný a ani vám to nějak ta neřekne, neřekne vám, co dělat v takových situacích, nehlídá to tam nikdo, nikdo vám nepomůže. A když už ta připlave loď, tak ani nemá žádný jako žádnou první pomoc připravenou. To je jako naprosto nepochopitelný. To je podle mě dokonce i třeba, já nechci říkat, že to je protizákonný, protože asi pravděpodobně není, ale protože ta loď se může, nebo ta společnost se může prostě tvářit jako, že jenom přepravuje lidi z bodu A do bodu B, ale teda je to minimálně nepochopitelný a jako příšerný. A jako tyhle to, že vyzveš nějakou společnost, aby se příště líp chovala, to nerozumím tomu. Já bych normálně po nich chtěl odškodný, protože já chápu, že jakákoliv suma peněz vám nevrátí život vašeho dítěte, jo? To plně chápu, ale podle mě by měla zaplatit nějaká ta společnost nemalou částku, aby si uvědomila, jakou škodu způsobila. Protože ve svým podstatě, jestli to fakt bylo tak, že ta společnost řekla, jo, pojďte tady si zašnorchlovat, tady to je v pohodě. A potom vás tam nechala prostě na pospas žralokům, tak podle mě to je špatný. Nicméně tohle je všechno pro tohle video. Jako jak říkám, já jsem nikdy jsem nebyl na žádný takhle dovolený, nevím, jak to funguje, takže jenom tak jako plácám 5. přes 9. Nicméně tohle je všechno. Já se loučím, mějte se pěkně. Čau.